kantáta Karmina Burana v provedení kínova smíšeného sboru a symfonického orchestru hlavního města Prahy FOK. Takovou příležitost si nenechali ujít stovky lidí, kteří zamířili do pražského Rudolfina. Radio Klasik Praha pořádá každý rok dva koncerty, jeden na jaře, jeden na podzim. Pro letošní jaro jsme zvolili Karminu Buranu právě proto, že to je jedno z nejoblíbenějších děl 20. století ať už proto, jak je monumentální, tak i díky velkým zborům, které v něm zazní a které mají diváci tolik rádi. Společně s orchestrem se na pódiu představila také trojce nadaných solistů. Sopranistka Lucie Silkinová, tenorista Jaroslav Březina a baritonista Roman Hoza. Koncert se konal pod záštitou Prahy 1 a v publiku se usadil i starosta Oldřich Lomecký. My dlouhodobě spolupracujeme s rádiem Klasik, podporujeme vážnou hudbu. Je to dáno asi tím, že považujeme centrum města, za takovou kulturní meku všeho a pochopitelně k centru města vážná hudba patří a kde jinde než v Rudolfinu bychom si mohli vyslechnout nádhernou skladbu, ale ono je to celý cyklus, ono to není jenom o tomto dnešním koncertu. Na podzim bych chtěl diváky pozvat hned začátkem října opět do Rudolfina, kde budeme pořádat čtvrtý díl pocty českým filmům a pohádkám, což je velmi oblíbený koncert mezi jak dospělými, tak i dětme. Na podzimním koncertě tak zazní například melodie z legendárních českých filmů, pohádek i večerníčků. Natálie Forsterová, Televize Praha.